Lagerta. To je za hnusnou čůzu. A když budu skákat, tak uschnu. Ty vole, dovedna si lepší na skákání. Ty vole, jsem odborník. A divočák, ještě k tomu divočák. A... můžu mlátit Já však mám pro tebe jednu důležitou a dobrou zprávu. Když na to spadne strom, tak se ti nic nestane. Ne. Tak tě zabije. A to jsi chtěl říct? Ano. Proto ten forest, víš, Míšo. Jako když no hele, co já jsem se koukal, jestli to také dobře chápu, jak to tam jako dám, ale jestli jsem to správně pochopil, tak já jsem koukal na nějaký videa, jakoby co dělali recenze, že jo, a říkali, že ty, abyste se jakoby posunul, zvednul jako volačku, vejš, tak musíš porazit bose, ten ti dá nějakou věc a ta ti jakoby zase zlepší technologie, jestli jsem to pochopil, jakoby. No, no jakoby ne. Že první, když porazíš prvního bose, tak máš, můžeš si udělat krumpáč a můžeš získávat kovy. Jo takhle, no tak vidíš. Tak jo počkej, tak ty máš na 6 hodin, já jsem to před 5 minutami zapnul a vím toho více. Ale já jsem čtyři hodiny z toho jsem těžil dřevo a jednu hodinu stavěl. A pak si hrál se mnou asi tak 2 hodinky. Kámo, tady to vidím, tady je to libový, kámo. To je úplně nádherný takový, ty vole. Takže čau, já jsem Hanušák a vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme video ze zbrusu nové hry, ta hra se jmenuje Valheim. Tato hra je asi měsíc stará, je teprve v betě, ale je, myslím si, že je docela zajímavá, takže my si ji zahrajeme. A nejsem tady sám, je tady s náma naše Astro Crew, což je Striker a Honza. Čau kluci. Čau. A my dneska teda nějak se pokusíme v tom začít. Kluci už si teda jako trošku zablbili v té hře, já jsem to teď, hele, kámo, jsem profík, teď nevím, čím jsem to dal. A... Hanušáku, zkus se rozhlídnout. Akorát se mi teda nelíbí, že tu louč mám jako v sobě tak trošku. Tady mě vrána přinesla to. Mám se bát počasí prej, mě říká vrána. Ukáž mi si, že to řekne taky. Pozor na svůj inventář, aha. No, pozor sám na sebe. Když teplota v noci poklesne. Hanušáku, běž kácet strom, já se budu dívat. Ježíš Maria, já nemám sekiru ještě. Hele, potřebuješ nějaký to, určitý dřevo, nemůžu tady pokácet buk. Pokácej buk? Všechno je buk. Jak poznám, že to začne padat? Už to začne padat. Hele, jako ty vole, čtyři... Takhle to začne padat. Mně se líbí, že třikrát bopnu do stromu a už mám úroveň... ono to padá tak zvláštně. A bacha, schodí svít stromu najednou. A jo. Hele, počkej. To je další věc, hele. Tady to funguje tak, že když trefíš prostě strom na strom, tak ho třeba zničíš. Když pokazíš vyrobil... třeba větší nebo něco menší, tak. Jak si vyrobil... To musíš rozmlátit, bacha, ale jde po to. Hele, ale počkej, to já chci hrát Forest, tam stačí pokácet strom a on se ti sám udělá to, vole. Tady máš, to je vylepšený. Hele, počkej, co potřebujeme klády, nebo tohle už... Ono se to nejdřív jde na klády a pak se to ještě musí pokázat znovu. Já musím položit ten strike na zemi, že jo? Co chceš položit? Jo, ty Hanušáku, schodíš strom a ten rozjebeš na ty menší kusy a... Máš ho? Jo. A pak musíš teprve na ty použitelné věci. Je ti zima, co s tím mám dělat? Tak když se zahřívám prací, tak... A neboj, co s pařezem? Nic, zničíš. Kurva. Co, jsi nějak... mrtvej? Jo. Vodu už to... Počkej, kolik je? Hele, natáčím 25 minut, z toho hraje tak 15. Což tak je to úspěch. Je nový rekord, dámy a pánové. Ty vole, za tej forest. Tam se nikomu nikdy nic nestalo, víš? Jo. Ty vole, to je po druhý za druhý díl. Ještě bych chtěl říct, že jestli jste si diváci všimli, že mám jiný pozadí tady, jo, nový.
Tak, pokud se budete dívat na naše další videa, tak možná přijdete na to, že někde mám ještě starý. To je proto, že mám některý videa přetočený, tak se nelekněte. Takhle, já ti tady pak ukážu takový speciální výhled, jo, kterýho si vlastně ještě nevšim. Tady jsou takzvaně větve, nebo no, větve Yggdrasil, ve kterých se... jakoby časoprostorově můžeme cestovat. Něco jako v tom Astronírovi, typu. Dobytku. Tady odpočívá Hanušák. Tak já ho nechám. Od tebe, já myslím to... Jestli toho divočáka, co tě pro nás sledoval. Tak já ho nechám to. Co znamená smrtelný příběh, prosím vás? Ty zemřeš, tak můžeš přijít o ty. Přijdeš o zkušenosti. Ty vole, už to zase padá. Já rubenč pak potřebuji přesunout. Já musím radši utíct. Ty vole, ne, ne! To je voce, on se zdechne. Kám, ale to je tak nahoru, že se ti to kutálí, ono to padá úplně. Ještě, že tady není motorovka. Ona se ti zastakuje po 50, to dřevo, jestli jsem to pochopil. Jo. A pak si ti udělá další, jakoby další tá, jo? Další stak. A máš tady nosnost, kolik můžeš maximálně u sebe. A kde to vidím? V inventáři, úplně vpravo, jak máš inventář, tak tam máš asi obranu, jako armor a pod tím je nosnost. Hele, už jsem přišel na jednu to technickou. Když kácíš stromy... Lítají třísky? To taky, ale je vždycky dobrý se postavit jakoby na dně, jako nad, když jsou po stráně, tak vždycky jako nahoru, protože když se to začne kutálet. Wow. Ty vole, a to dřevo, kolik jako stojí postavit ten domek třeba jako dřeva? Kurva hodně, já už jsem Honzovi donesl asi... Jakože hodně. Mně to furt dochází. Já mám rozbitý kladivo. A to já jsem si moje, já jsem si moje, kámo, moje taktika je, když pokácíš strom, zdrá do prdele. Hele, moje, nebo, Hanušáku, funguje to tady docela jakoby real, že když se podíváš na ten strom, tak kam je tak nějak nahlej, tam bude padat. Hele, Honzo? Si. Přemýšlel jsi tak trošku nad oknama. Co to je okno? Okna jsou tady s výhledem. To si děláš prdel. Kámo, ale ne, uděláš, prosím tě, to ještě není hotový. Když uděláš velký okna, potřebuješ mít dřeva. Já si chci potom postavit volné hrad s zimním bojem. Právě že kámo, až to budeme všechno vyzkoumaný, až budeme nějak to, tak ty si, jak jsem koukal, tak ty můžeš obrovský hrad prostě postavit. Zová, železná... A počkej, když koukám, ty můžeš zbora pařez a ty vole, stavě chcíš docela magor. Kámo, čum na to! Už tady opravil ten workbench, ať si můžu opravit ty, ale to je dřevo, že jo? No, co potřebuji na to? Na opravu se ne, na opravu nepotřebuješ nic. Ne? Ne. Tak to je docela good, to se hodí, když mám 5 seker. Asi na ty základní, jakoby jenom. A ty jsou kohle. Ne, možná... Ne, ne! Je to jako hrát svačicí. Kámo. Tohle je hrozný tým letem. Dřevorubec simulátor? Ne, kácet dřevo, ale to je hrozný ten vole, buď anebo. Jako to se, kámo, když to pokácíš na zem, tak se po každý vole si ti stáhne prdel, jestli se spadne na hlavu nebo ne. Sebral jsem pampelišku, můžeme si udělat salát. Což dobrý. Z toho se dělá salát, opravdu, ale... Co potřebuješ na postel, to je jenom dřevo, pak se přikraješ, vole, listím. Jo. Já se tam sekery, už to... Čes. Hele, už máš střechu hotovou, že jsi tam dal ten kříž, vole. Hele, jak se tady staví? Ty to musíš postavit, jakoby, když to máš ty suroviny u sebe, nebo to můžeš vyplnit jako ve forestu, jakoby, že uděláš... Ne, ty musíš mít u sebe ty věci. Hele, mám takový dotaz, jak je bezpečný chodit s torčkou v baráku? Hele, když pak máš postel, tak normálně přespíš noc? Jo. Já je vyrobím a hned to jdem udělat. Pojď sem, Hanušák. Ši, hoďte mi někdo dřevo. Už tam hned, ale já mám dvě sekery z křemenů, ale... To si někde čornou, protože ale... já jsem tam vyhodil dvě, že jo, tak a jedno hodil mě, mě jí hodil, jo, mě. Tak mě tam zase vyhodil. Šulení, vysu dřevo, tak pojďte, dáme spánek, pojďte nahoru, dáme spánek. Kdo chce vedle koho spát? Já chci spát uprostřed.
No tak takhle s vámi prostě to si nebudu, vole. No už ti to někdo zabral, vidíš to hamra, jo? Postel potřebuje být blízko ohně. Jsme postel oheň o tom, popíš. No, vy jste to Maďaři, ne? To tady schoří. Ne, schoří. Já vím, kde ho musím postavit. Pod barákem. No, ale já vím, jak se to dělá, tady to podpálíš a jdeš spát. Ní, uhní, uhní, uhní. Maďa umáčí. A, hořím, hořím. Ty vole, to bylo docela brutální. Já. Borci, já bych mohl být architekt. No krásný. Já si nechám udělat ten magisterský titul ve Valheimu. Architektury. Můžeš udělat čestku? Já budu hlavní. Můžu? Můžu. Já budu hlavní lovec a průzkumník. Hned ti ukážu, jak to tady funguje s čestkama. Jakože si uděláš pro sebe? Honzo, co si dělá na štípacím špalku? To je jenom upgrade. To je jenom čistě upgrade k workbenchi. Jako Honzo, řeknu ti to takhle, nahoj se špatně leze. Ty vole, to jsi trošku posral s těma bednama tady. Ne? Hele, věř mi, že ne. Podívej se do mě. Hele, mě by docela zajímalo, když tady vidím ty poličky. Mrznu, aha. Tak by mě zajímalo, že ty poličky to vydržejí, ty vole, když jsou tady tak jako... Janošáku, ty jsi ptal, jak hodně dřeva to potřebuje, tak tady máš odpověď. No. Hele, v normálním lese si se s dvouma hvězdičkama. Cože co? Kanec s dvouma hvězdičkama. Jo, to tam může být, no. Ty. Co to znamená, že má dvě hvězdičky? No jako úroveň. Jakože s něj je víc věcí. Ty vole, ale má damage jako svině. Tak proto má asi dvě hvězdičky, to dává smysl, strejka. To jelena... Zabil jsem 3 jeleny a asi 8 prasat. Zabil jsem v lese jelena. A je, už se dostáváme do forestu, vole, že budeme zpívat. Ty vole, zdrhám. Jsem v posilovně sám a zdrhám. 1000krát. A já našel v lese jelena. Kámo, to jste se nás chytli, vole, že za tohle nemůžu dostat ten, vole. A on uteče. Hele, ale kdybys za to dostal nějaký strike, tak to by znamenalo, že jsme fakt dobrý zpěváci. To nehrozí. To bych chtěl nějakou superstar, tak? Hele, moje postavička už se prý necítí odpočít. Honzo, ty už začíš šetřit tím dřevem, vole, že to mám furt brát. A kde se Honzo dá ten křemen, to je taky něco jako to, kámen. Ale na pláži. Většinou. A máme ho 40 asi. Ne, já se ptám jenom, abych... Nic. Ne, dělat si z toho prdel jako já, se strikerem. Co je papeliška, k čemu to je, to nejde si hrát, tak to nic. To je navaření, to ty neumíš. To bude z toho ten salát právě. Čakra, nějak nám to tady čudí. Ty vole, Honzo, aby ta chaloupka nebyla malá za chvíli. Hej, ale vole to, hej, ale to mají hrozně dobře udělaný, jak to tady drží ten kouř, ty vole. Kamu nedá se tady vycraftit ten nějaký komín, ty vole. Škoda, že nejde opravit torčka, člověče. Když by třeba v noci pršel, tak my se nevysíme, protože ten oheň, kdyby ho neměl zakrytej, tak prostě se ti uhasí. Hele, jako ve forestu jsme barák stavěli třeba 7 dílů a nakonec jsme ho ani nedostavili. Já si myslím, že to je dobrý, že můžu říct, že máme postavený barák. V prvním díle. To je nejúspěšnější věc. A počkej, co bych dělal v dalších dílech. No já už nevím. Hele, dál jsem nedošel. Ještě neměli bys udělat nějakou kolaudačku jako, nebo tak? Jako zapít to nějak? No, vikingským vínem. Ne, spíš jako, že jsem mohl udělat takovou, spíš by se mohl udělat takovou house tour, takzvaně. To tomu se říká sklad dřeva. Tady takhle je 50 dřeva, jo? Jo. No, šikovnej kluk. Jsem ti něco naučil, viď? No, úplná hovadina, Honzo. Jako jo, ale... Ale potěší. Ale je to pro fanšmekry, jo? No. Takže tohle je náš nový domov. Jmenuje se to... Tenhle díl se bude mát, jak se staví sen. A neb Honza inženýrem a... designérem a konstruktérem. Ty vole, on si dělal štít, vole. Vole, jestli to je moje dřevo, vole, dělej si to ze svýho dřeva. Jo, ty máš vlastně svoje.
No, takže já vás tady provedu. Tady máme přípravu na nějaký věcičky zvenku, co budou, nějaký vybaveníčko, nějaký nářadíčko a tak dále. Tady máme náš workbench, tady je taková truhlový ráj, jak já tomu říkám. Zatím toho tam nic moc není, protože Honza všechno sdělá, co já tam donesu. To není pravda. Tady máme spací patro. Tady je Honzova postel, moje postel a Striker spí odděleně teda. Radši. Vedle něho nikdo nechtěl spát. Ale ne, ono to dá rozum, protože mu je ta jediná holka. A jo. Tak co, už jak to jde? Ještě jsem si tady skočil pro kamaráda. Samozřejmě, aspoň tohle není placená reklama a pokud vám nebylo 18, tak to nepíte, díky. Co, oni běžou za mnou, ale... Oni mají výdrž. Větší než ty. Šedý trpaslíci. Tak kde seš, já chci jít spát? Jaký bordel, to je promyšlená akce. Pracovní pořádek, já vím, já to znám. To je takzvaný, jak se říká, to je takzvaný organizovaný chaos. Ne, tomu se říká v dnešním době, vole, 5S. Proč 5S? Ty jsi asi nikdy nemakal ve fabrice. Jsi to vykudil. Já jsem živnostník. Jako můžeme jít směrem k tomu bossu a zkusit toho bossa. Jako takhle jen tak z fleku, jo? No, no. Tak... Proč ne? Aspoň ho otestujeme. Tak aspoň uvidíme. No, tak jo. Tyvo, to, co to je? Ježišmarja. Co to je za to kamení? Co, Ježíš. Co to je tohle? Co to je? Nic! Dobrý den! Vůbec den. Co s tím? Horší se, že sejdem se na louce, já tu mám menší hormonální problém. No, já tu mám něco jiného, tady mám nějaký šedý trpaslíky za svoje. No tam za váma lůd, co tady blbnete. Ne, on netrefil. Nej. Mě zmizel, on mě předběh. Je, mě došla stamina. Oši, já budu zmrtvej asi. Kde jste? Help me! Takový srny tady. Co to? Srna srny. Tohle je pro nás. Tady je válka světů, vole. Hoši. To ne, jsem... tohle na sucho nedám. To je šedý trpaslík. Ne, to je zelený trpaslík, vole. Ne, já nemám život. Pojď tohle na sucho. Hoši, mám průser. Hoši. Tak koukáš, máme všichni velký průser. Či to byl na... Jako berou dobře, no. Evo, ale... změnil taktiku boje. Ne, točí rychlej. Honzo, já se ti vedu. Já nám život, kámo. Ne. Ne, uteč. Tak teď mě zasáh, kámo, nám život. Likviduje. Vítězím. Mám takové jako, mám takové jako dotaz, opravdu chcete jít ještě na toho posa. No. No co je tohleto za ty hradby? Tohle pak budeme moc postavit. Tak co, nepůjdeme radši domů? Ne. Ne, jsme na výpravě. Jsme neohrožení vikingští válečníci. Ale vrátili jsme se zpátky na louku, takže jo. A teď já tady jsem viděl černý les, tak to jsme zpátky. Kam jdem zase úplně někam. Jdem zase dobře. Kam jdete, musíte zpátky, že jo? Tady, už jdu správně. Teď jsme na loukách furt. No a tady ten oltář, ten egg here, to je ono, jo? Tady je nějaký domek akorát. Je. To je ono jo, tohle. Tady někdo bydlí. On se dostal mukrát, vole. Jsem koukal, jestli jsou doma. A jsou nebo nejsou? To je ono. Noši, to bude rychta. A mé barák ještě pod tím. Nabídni správnou oběť. Máte někdo jelení hlava, to není jo? To nemám. Jsem se bral já. Mám prasečí. To bude něco speciálního. Ty vole, co jsi tam dal? Já, co jsi tam dal? Jelením hlavu jsem tam dal. Zdrhejte do prdele, tohle se mi vůbec nelíbí, vole. Já mám z poloviny zničený luk. Já taky, vole. Mně se vůbec nelíbí, co se děje. No to jste se posrali. Ale hej, to dáme. Ne, nedáme. Tak nedám. Střílejte po něm. On jde po mně, hajzo. To je dobrý. Střel jsem ho do prdele. Hoši, tohle nemůžeme přežít, to se na mě nezlobte. Já teda umírám, ale dobrý. On se nasral. No, on se nasral. Hlavně má blesky, vole, to není prdel.
To bolelo. Ne, koníčku, ne! Koník, ty vole, to koukáš blbě. To je jedno. Já se mu schovám. Paši, má půlku. Teď udělá plošný útok a jsme v prdeli. Uteč, uteč, uteč. Tyjo, tak tohle je dobrý. To není dobrý, jo. You are not... Hoši, já musím jít close combat. Já už tak... A půjdu tak. Ne. Ty vole, jsem mu na dobrý hit, teď. Už nemáš... se nevzdávají. Jo, ne. Ty vole, vikingové se vzdávají. Michale, ještě... Já nevzdávají. Vikingové se vzdávají. Já už nemám život, vole. Musím se nějak ohýlit. On, ale on jde kámo, on jde za tebou, on tě má, vole, v merku. Utíkej káčo, utíkej, utíkej, honí tě jelen velikej. To bijeme. Kámo, jenom stavím se na zopadele. Oši, střílejte po něm, on je debil. Ne! Jdu po něm. Prdel! My nemáme čím střílet, vole. Au! Au! Kámo, musíte ho vlátit tou palicí. Budu mrtvej, ale budu bojovat. Budu mrtvej, ale mrtvej viking. No, jsme v prdeli, vole. Au. 19 zápek. Jedole! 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 Dal jsem mu finální zásah. No, a spadlo mi něco? Asi ne. Počkej, jako hovno z něho padlo? Teď by se měli být... Krumpáč. Můžem těžit to? No, teď jsem vám to povídal, ale já ho nemám. No nic, já si myslím, že tohle by z prvního dílu stačilo. Takže příště se podíváme, co si můžeme vytěžit tím krumpáčem, hoši. A já doufám, že se vám tento díl z Valheimu líbil. Pokud ano, dejte lajky, jestli chcete další díl. A napište nám do komentářů, jak se vám tato hra zdá. A můžete nám napsat nějaké dotazy. A my se uvidíme příště. Takže čau. Čau.